Blíží se nám reprepauza, ale ještě před ní stihneme utkání 21. kola Synot ligy. Na Letné přivítáme Teplice. Těžkým testem se v Jablonci prošla téměř nově sestavená obraná čtveřice. A v úvodním pohárovém čtvrtfinále se stejným soupeřem dostali svou šanci i další hráči, kteří doposud tak často nenastupovali. Před Teplicemi tak trenérský tým řeší velmi příjemné starosti při sestavování základní jedenáctky. Já myslím, že podali dobrý výkony, takže spokojenost. Kostík zase, říkám, ten naskočil, dostal se do gólové příležitosti, podal, myslím si, že dobrý výkon. Marec taky dobrý výkon, Řezňa, bohužel, že neproměnil ještě ty dvě možnosti, které měl, jinak bojoval srdnatě a soupeř to s ním měl hodně těžký. Ty mi první poločas si myslím, že velice, velice kvalitní, měli s ním problémy, jeden na jednoho do defenzivy, připravil gólovou příležitost, takže v pořádku, velice dobrý výkon. A Lindy bylo vidět, že chce moc, ale nebylo to úplně optimální, ale myslím si, že podal taky dobrý výkon. Já jsem rád, že jsem v tom zápase nesklamal. Na druhou stranu, hráli jsme 0-0 ve Blonci, což je pro nás, teda aspoň já tak beru jako ztrátu. Takže teďka máme Teplice, uvidíme, jak se kouč rozhodne, jestli mi dá důvěru nebo ne. Ale my jdeme samozřejmě doma jasně za vítězstvím. Spartané v minulém kole remizovali na hřišti Jablonce a kvůli středeční výhře Plzně nad Slaví, tak na první příčku ztrácíme už 5 bodů. Samozřejmě, ale nic není ztraceno. Tak ta ztráta je celkem velká, nejsme úplně těsně u nich, nerozhoduje o tom jeden zápas, ale na druhou stranu zase máme ještě vzájemný zápas s nima a já věřím, že oni ještě klopítnou a pokud my správně na časovém formu teďka do konce a budeme hrát dobře, tak to určitě není ztracený, no. Takže pořád bojujeme dál a jak říkám, ten vzájemný zápas potom si asi rozhodne o všem. No. Je to o 5 bodů, my musíme hledět na svoje zápasy a budeme se snažit je zvládnout a uvidíme, kam nás to posune, kam to posune bodový rozdíl a potom uvidíme v konfrontaci s Plzní a v dalších utkáních. Je to otázka třeba dvou utkání a může to být všechno jinak. Před startem jara Teplice šokovali výměnou trenéra. Od té doby dvakrát zvítězili, dvakrát se soupeřem rozešli smírně a jednou prohráli. V domácím prostředí proti Brnu. Trenér Rada dobře zná teplický mužstvo, tak si myslím, že to až takový zásadní problém nebyl, že ví, jakou mají filozofii a zkrátka tam naskočil a ty zápasy zvládli. A teďka to poslední utkání, zase je to otázka pro ně, proč, co. My se na ně budeme snažit připravit a to domácí utkání s nima zvládnout. Samozřejmě počítáme, víme dobře, že tu ofenzivu mají velice, velice nepříjemnou, Nivaldo, Licingi, rychlý přechodový fáze, takže na to se musíme připravit, že budou hrát určitě z bloku a na rychlý breaky, takže budeme chtít to utkání zvládnout.